sipping on wine. I can see it in your eyes, you were feeling alive. Why I tell you I was good, why the fuck would I lie? I remember saying twice, baby, I shouldn't drive. I should let you hold the key, baby, take them inside. Tak, ahoj, je neděle a vůbec to není hezká neděle, protože, no, pojďte se podívat. Máme všechno připravené, polosy, diferák, nějaký čerpadla, co tady zbyly, všechny kola. Závodák, další kola. No. Tak nějak doufám, že tohle nebylo nejhorší rozhodnutí. No. Tenhle měsíc je úplně kompletně plný změn. A doufám, že to nebylo nejhorší rozhodnutí. A pán se jede pro závodňák. Domluvili jsme se, on už tady byl jednou, auto viděl. Nevozil se v tom ještě teda, ale auto chce. Ty vole, no. Asi budu i plakat, jakože, protože to auto s náma zažilo spousty zážitků a bylo to prostě jako tak skvělý auto, funkční hlavně, že bude hrozně složitý za ty roky, dva, jeden, najít něco dalšího, aby to fungovalo aspoň podobně, aby mi to tak sedělo. Co víme, tak je jasný, že stejně to bude muset být říca, protože určitě nechci jít žádnou cestou 92 ani 36, ani nic podobného. Chtěl bych určitě, aby to byla 30. A to, co chci nejvíc, je to, aby v tom bylo prostě to LSO. A všechno, co bude dál, tak to se uvidí, jak se nám podaří. Možná to byla fakt tohle je nejhorší možná rozhodnutí, ale no, to se uvidí prostě, no. Já samozřejmě nějaký plány mám, ale plán jedna je jako se toho fakt jako zbavit a ušetřit čas a ušetřit hlavně teď peníze. A zkusit s tím vytvořit něco jiného, něco dalšího, něco lepšího. rozjet naše podnikání na full úplně teďka. A když to půjde, tak se vrátím jako na 1000%, protože asi bych bez toho nemohl být. Protože i teďka samozřejmě scháníme zimní auto a když tohle odjede, tak pravděpodobně to bude nejenom zimní auto, ale bude to i nějaký takový jako zábavný auto, ale ne úplně jako, bude to zábavný auto na papírech, takhle bych to řekl asi. No, ty vole, to jsem si pěkně nasral do bot. Obávám se, že dneska to budu mít na plaťáku naposled, no. Pán už jede, je to takový mladý frér, je jako hrozně v pohodě a nikdy nedriftoval. Chtěl by se to jako naučit, takže asi v tom autě nebudu sedět naposledy, pravděpodobně. A doufám, že pán mu bude dávat péči. No. Do té doby, než to bylo takhle, že jako vyrážíme, tak jsem byl jako tvrdák, ale teďka už ty vole vůbec nejsem, kurva. No, je to blbý, ale prostě to auto, s tím autem máme jako tolik vzpomínek a tolik prostě zábavy a všeho, že se to dělá hrozně těžko tohleto, no, ale jinak,
o to větší motivace bude k tomu, aby jsme prostě za 2 roky sedli prostě do auta, který bude mít prostě 500 koní a nebude mi líto dávat prostě 50 tisíc měsíčně za gumy. A když to takhle bude, tak OK, když nebude, tak jsem toho posral celý. No a pak už mě pravděpodobně vůbec nikde neuvidíte. Ty vole. No, musel jsem mít i ven trošku se vyvětrat, protože ty vole, je to fakt hrozný. Já si většinou na věci nedělám jakoukoliv fyzickou vazbu, nebo psychickou, nebo jak to mám říct. Ale tohle se to mě jako fakt bude srát, no. Na druhou stranu je mi úplně absolutně jasný, že by to dopadlo tak, že by vyhlásili první kalendář, první nějaký volný ježdění. A já bych se do toho zase sednul a zase bych jel. Takže potřebujeme z toho kolečka ven, na chvilku aspoň. Pravděpodobně doufám, že nedopadnu jako Vláďa Doubku, který prodal své auto a třeba nevím, do konce týdne, tak už jeli do Španělska pro další závodák, takže to doufám, že se mi nestane. Vlastně stejně jako to měl Dominik Kouba, tak taky doufám, že se mi to nestane. A doufám, že to ten rok vydržím, protože je to potřeba. A když by se to fakt podařilo všechno, tak věřte tomu, kurva, že se, vole, vrátím do prdele. A že se jako vrátím a doufám, že prostě... Doufám, že to bude s LSem, doufám, že to bude na 265. A vole, doufám, že prostě to bude dobrý celý. Ach jo, kecací vlog. Hlavou se mi samozřejmě honí hrozný věci úplně. Nejradši bych jako pánovi teďka napsal, ať jako nejezdí, ne. Ne, dělám si srandu, to už ne, já jsem jako, jsem si to v sobě uzavřel. Ale je to prostě těžký, no. Je to jako hodně těžký. Nečekal jsem, že to bude takhle těžký. Přitom je to vlastně jako jenom auto. To je největší paradox. Je to prostě jenom věc. Ale tím jako, co jsme s celým týmem naším zažili s tím, co se nám všechno vlastně povedlo vyhrát a nebo prostě se umístit, nebo si to jenom jako užít, tak to vlastně je jako mega skvělý auto, no. A bude hrozně těžký naučit poslouchat něco takhle, jako tohleto auto, tak aby mě fungovalo v rukách něco jiného, no. Jsou nějaký varianty, já jsem se dokonce byl podívat na jednu kastli, co tady prodává Míša Helebrantu. Má rozřezaný firewall a tak. Je to auto od Michala Mráze a myslím si, že původně to měla tvoje babka. Tak na to jsem se byl podívat, ale to je takový, zatím uvidíme. Jako já určitě nic stavět nechci, protože vlastně by mi to ten rok ještě jako zajebalo víc. Protože by to samozřejmě stálo finančně ještě daleko víc peněz a všechno jako špatně. Ale nikdo neříká, co bude za rok, za půl roku. Tak nějak si myslím, že teďka děláme všechno pro to, aby bylo jenom líp. A prostě se uvidí, no. Ty vole, to je velmi dobrý ten. Ještě ani nepřijeli. No. Něco přijelo. Tak ještě nám přijela návštěva. No. Já jsem skončil. Prostě jsem skončil s tím, že je to fakt na hovno. Že teďka je to hrozný, jsem hrozně nervózní samozřejmě a vlastně to nikomu nepřeju, aby prodával takhle své auto, který má vlastně rád. Ale na druhou stranu, let's vole, fucking make it, protože bez toho bychom se nikam neposunuli. A doufám, že i tohle rozhodnutí mě posune v něčem dál. Takže to je vlastně jeden z důvodů, proč se tohle celý děje. A doufám, že mě to i namotivuje a tak.
A za další samozřejmě jsem to prodal za jako super peníze, takže vlastně by na to stejně nešlo říct ne. A respektive kdyby někdo z vás dostal podobnou nabídku, tak to stejně prodáte. Jo, takže takhle. A auto je to 100% funkční, nic tam není, teď jsem dokonce na tom dělal voleje, zase filtr, volej v diferáku se měnil, plus vlastně mu k tomu dám spousty náhradních dílů, všechno, co k tomu je, vlastně by bylo potřeba možná udělat ještě svíčky, tomu ještě řeknu. A to je vlastně všechno, jinak se jenom leje benzín a sypačka. No, o budoucích plánech jsem vám řekl, co bych byl hrozně rád, ale teď se to musí trošku nějak stabilizovat, protože jak říkám, tenhle ten rok, tenhle ten měsíc do konce roku, tak je spousty změn vlastně i v osobním životě a ve všem, takže tohle to všechno se musí vyřešit, jakmile se to vyřeší, stabilizuje se to a budou vydělané nějaké kačky, takže LS3, LSX nebo něco dalšího. Viděl jsem, že Míša si tu tam teďka prodává tu dvojku, celý kompletní svatba za 250 tisíc. To je super, to je hezký, ale myslím si bohužel, že pro mě skok z toho motoru na dvojku by nebyl takovej a já bych hrozně rád šel cestou buď to minimálně trojky s vačkou, s titanovými pružinama, se vším tímhle s tím, anebo rovnou LSX, což by samozřejmě bylo úplně nejlepší a počkáme si na Vánoce, na Black Friday, jestli se něco neobjeví někde, protože vím, že oni v Americe jednou za čas GM Motors, tak prodává vlastně nový motory, který přijde na paletě, ale prodává je za takový zvýhodněný ceny. Já už jsem o tomhle tom taky jednal s nějakým člověkem, který by byl schopný nám to sem dostat prakticky, skoro prakticky, bez cla, jo, teďka zrovna se mu povedl jeden takový motor, což by bylo obrovský usnadnění a kdybych si pak měl vybrat, jestli koupím nějaký motor tady v Polsku, který bude prostě jako políbený Polákem, protože tam jako jezdíme teďka často, takže bohužel víme, jak to tam funguje, a nebo novej na paletě s GM Motors, tak samozřejmě udělám přesně to, co udělal Vláďa Doupek, koupím prostě trojku na paletě. Jo, oni to chytli jako krásně ještě, my to samozřejmě za těchto podmínek už jako nejsme schopni chytnout, i kvůli tomu, že oni ten motor měli, asi předpokládám z Anglie, já nevím, si to nepamatuju, jsme se o tom určitě bavili, ale jak říkám, prostě LSO je pro nás cesta, protože bychom hrozně rádi zachovali tyhle jízdní vlastnosti toho, že se do toho jenom leje benzín a jezdí se, ale to se prostě všechno uvidí. To se všechno uvidí, bohužel touhle cestou se omlouvám i všem jako klukům a lidem z týmu, že prostě je to takhle, že jsem se prostě rozhodl to prodat, ale už to bylo takový i jako zbytečně teďka jakovej hrot, pořád jsme se jako honili za těma, nebo ne honili za pohárkama, ale když jsme jako mohli na dosah jít, tak už to bylo takový, říkám, že už to přestávala být ta zábava a já doufám, že se to právě k tomu se vrátí. A zároveň doufám, že nás neopustíte vy, naši fanoušci, protože teďka vás bylo docela spousta a věřím tomu, že se vrátíme a vrátíme se prostě silnější, s lepším autem, ještě s lepším autem, líp fungujícím. A to je prostě náš budoucí cíl. Neřeknu vám teďka bohužel, kdy to bude, jestli to bude za rok nebo za dva. Doufám, že nejhorší varianta je taková, jakože teďka tady odjede auto, já tady jako doplatím 200 tisíc a koupím si něco jiného. Ne, to se nestane a nesmí se to stát. Doufám, nesmí se to stát. Takže to je všechno. Já vám pak natočím ještě asi, jak to vezeme. Natočím vám budoucího majitele, možná nějaký pocity z jeho svezení. A to, jak brečet, až bude odjíždět, tak to vám určitě nebudu. Tak jo, tak zatím. No, a je to tady. Dopadlo to, jak jsme samozřejmě chtěli, pokládali a doufali, ale mám z toho hrozný pocit, ale pánovi se to samozřejmě jako líbí, takže auto koupil, bohužel je neděle a nepůjčil jim nikde plaťák, takže já mu auto vezu ještě do Prahy na dílnu svojí. S
smíšený pocity. Myslím si, že nejhorší bude, až to auto složím v té Praze a pojedu domů s prázdnou, no. To bude totiž asi úplně strašný. Ale všichni už to obuleli. No. Je to tak, jak jsme chtěli, aby to bylo. Takže nezbývá se, než se snažit a vydělat nějakou korunu. Pomoc ještě pánovi naučit se driftovat. A vrátit se prostě silnější. Rychlejší, silnější. A uvidíme, no. Já vám natočím ještě, kam to auto vezem, protože to vezeme na dílnu, kde on má zaparkovanýho svého Mustanga, který by údajně měl mít nějakých asi 800 až 1000 koní, takže taky totální zvěrstvo. Složíme to tam a pofrčíme domů a budeme zpytovat svědomí, co jsme to udělali za kravinu, no. Zpytovat svědomí. Tak jo, tak ještě jedeme na poslední cestu s plaťákem. Doufám, že to nikde nezahodím, samozřejmě. A jedem. No, a je to ještě. Auto předaný. Nakonec jsem nic netočil, protože to bylo takový zvláštní, nebo mý pocity byly zvláštní, to předání samozřejmě ne. Pán je extrémně v pohodě, úplně vypadá, že to je fakt skvělý člověk, takže jsem rád, že to vůbec má on. Má tam Mustanga s paketem od Rouše, který mu dělali na Unitestě. A nádherný Mustang, prostě 850, teďka nevím, 800 nebo 900 koní, karbonový díly, velký brzdy, všechno, nádherný auto prostě. Takže jsem hrozně rád, že takovýhle člověk si koupil naše auto. A doufám, že mu bude dělat prostě radost, no. A my se asi s tím pánem určitě nevidíme naposled, protože jsme se bavili, že bych mu nějakým způsobem pomohl i s tím, aby se naučil driftovat a jestli by ho to bavilo, takže jsme se takhle domluvili. No, a mě se hlavou pořád honí hrozný věci. Ale jsem rád, že jsme to takhle udělali a doufám, že se vrátíme prostě brzo. To je jediný, držte palce, aby se všechno povedlo, nic se nepokazilo a když jo, tak doufám, že budeme brzy na trati a klidně i na trati CDS, protože vlastně jsem pro dvojku nevyhrál nikdy, protože na to nebyl budget ani jezdit ty závody veškerý, takže chtěl bych zkusit vyhrát nebo minimálně se nějak lépe umístit pro dvojce a pak bych chtěl zkusit přejít do pro, protože si myslím, že těch 500 koní a víc už je na pro snad, ale nikdo neví, co bude za dva roky, samozřejmě za dva roky to může být zase posunutý úplně, ale to už uvidíme. Takže díky moc, že jste to třeba dokoukali až sem, tyhle ty moje keci trapný o tom, jak tady fňukám. A tak jo, já jsem teďka v Praze, zastavuju se ještě u kluku do garáž, podívám se tam na ně a mějte se, čau. I remember that time we were sipping on wine. I can see it in your eyes, you were feeling alive.